Dobrá kariérní komunikace pomůže z mého pohledu firmě ve dvou klíčových momentech. V prvním, když už uchazeč nebo zájemce o práci přijde k té dané firmě třeba na web, přečte si inzerát, dívá se, jak ta firma funguje, tak v téhle fázi, v té fázi akvizice, tak maximalizuje šanci, že to dopadne. Že ten člověk pošle svůj životopis, že pošle svůj motivační dopis. A dobrá kariérní komunikace se snaží v téhle fázi dělat všechno pro to, aby tomu pomohla. To znamená, ukazuje správné argumenty, vytváří správný dojem, říká odpovědi na otázky, které se honí tomu člověku hlavou v tu chvíli a je nějakým způsobem výrazná, odlišná. Pak pomáhá v té fázi předtím, to znamená ve fázi povědomí, kdy z mého pohledu dobrá kariérní komunikace funguje dávno předtím, než vůbec ten člověk se dostane do momentu, kdyby tu práci chtěl hledat. To znamená, že už v té době, kdy to může někdy potenciálně v budoucnu zajímat, tak už v té chvíli si té firmy všímá, už si ji nějak zapamatovává a už se mu buduje v hlavě nějaké povědomí o tom, že kdyby jednou náhodou chtěl tu práci měnit, tak ví kam jít. Je to hodně podobný, jako když člověk prodává nějaké služby nebo výrobky. Prostě když to máte správně nastavený v HR komunikaci, tak se správní lidi dozví správnou informaci na správném místě. Občas mi přijde, že se nábor snaží urvat reklamou nebo nějakým pěkným sloganem, pěkným vizuálem a přemýšlejí nad náborovou komunikací jako nad takovou sérií kreativních kampaní. Ano, to je fajn, mít tu vlaječku, zamávat, aby si nás lidi všimli, ale je potřeba potom to všechno jako dokázat nějakým obsahem, něco, aby pod tím bylo. Jo? Protože když my prodáváme žehličku a žehlička nežehlí, tak prostě utratím peníze za nějaký prostě šmejt, ale nejsem tak naštvaný, jako když mě někdo takhle naláká do firmy a ono to ve skutečnosti funguje trošku jinak. Takže za mě by to mělo být obráceně. Nejdřív dát si dohromady argumenty, v čem jsme dobrý, co těm lidem říkat, a teprve potom vymýšlet tu kreativitu, jak to dělat, ne obráceně. Když se nad tím zamyslíme jako nad komunikací, kdy potřebujeme oslovit toho uchazeče dlouho předtím, než se rozhodne vůbec tu práci měnit, když si s ním chceme budovat nějaký vztah třeba do budoucna, tak v tu chvíli se nám otvírá opravdu široká škála formátů, typů a kanálů, které můžeme použít. Může to být třeba pořádání nějakého odborného meetupu s danými lidmi, kteří se profesi věnují. Může to být otevřené školení, které je zase pro ten trh zajímavé. Může to být dedikovaný profil na Instagramu. To znamená, ta šířka je mnohem širší, než se obvykle uvádí, nebo než se s ním obvykle pracuje, a může nám pomoct právě s tím uchazečem pracovat mnohem dřív, než dojde do toho rozhodnutí tu práci mít. Vždycky záleží, koho nabíráte. Pokud cílíte na studenty, kteří nemají žádnou zkušenost, tak logicky se tam nabízejí úplně jako jiný formáty, než když hledáte prostě zkušenýho developera v Pythonu, který dělá nějaký niž aplikace. Jo. Takže vždycky záleží na tom, kdo je příjemcem toho sdělení, koho tam chcete nabrat. Jo, těch formátů nebo těch nástrojů, prostě tam může být všechno od inzerátů klasických, to prostě je takový to nezbytný minimum, co musí být, kariérní stránka. Může to být jako i podcast, kterým ta firma ukazuje, co vlastně dělá, zve si tam třeba své klienty, abych věděl, jako s kým budu mít tu čest. Těch nástrojů je fakt spousta a za mě je strašně důležitý se v tom neutopit. Jo? Takže je nezbytný mít k tomu aspoň nějakou jednoduchou strategii, abych věděl, co ano, co ne, co je investice, která se mi vrátí a co je prostě nějaký nice to have, až dostanu nějaký speciální budget na to a já si potom můžu vyšívat. Funkční kariérní komunikace se samozřejmě pozná ve výsledku podle toho, že přivádí relevantní kandidáty. Že ti lidé, kteří se hlásí o práci, takže mají nějakou znalost, že vlastně tuší, do čeho jdou, že ví, jaká ta firma je, jaká v ní je firemní kultura, co tam může očekávat. Mají o tom prostě nějakou docela slušnou představu, což samozřejmě zase zvyšuje šanci, že ten uchazeč v té práci vydrží, že tam zapadne, že to všechno bude fungovat. A tohle samozřejmě je ten výsledek, ale pokud bych to měl hodnotit zvenčí a dívat se na tu kariérní komunikaci, jestli z mého pohledu může fungovat nebo ne,
tak bych se díval na konzistenci. To znamená, zda ta daná značka má nějakou jasnou, jednotnou linku, která se vyne od inzerátu přes reklamu, která na ten inzerát poutá, po kariérní stránku, po náborové video. Vždycky bych chtěl vidět konzistenci a to, že ta značka říká konkrétní, relevantní argumenty, že to říká uvěřitelným způsobem, že to není zabalené do nějakých superlativů nebo klišé a že to je autentické a že podle té kariérní komunikace skutečně poznám, jak to v té firmě funguje a jaká ta firma je, abych se dokázal rozhodnout, jestli mě jako uchazeče oslovuje, anebo ne.